To je úplná náhoda, že mám zrovna dvě děti, každý s jinou maminkou. Tak to prostě, tak se to prostě sešlo, viď? Ale teď jsem za ně moc rád. Poběž. Pojď, Hrobí. Co pak? Já jsem se nenarodil tady, já jsem se narodil v Mostě. Ale od 3 let žiju tady, no, v Rokytnici. Chceš ruku? Tak jsme v Rokytnici, tady na mé domovské skále na Strážníku. Oficiálně se to tady jmenuje Vyhlídka Stráž. Robinku, kdo udělal tu mlhu? Krakonoš. Krakonoš udělal tu mlhu, no. Správně. Tak začíná pršet, tak děti, půjdeme domů. Matýskovi koupíme mraženou pizzu, tu on má nejradši. Upečeme zmraženou pizzu. A je od něj pokoj. A suš si ruce. Tak. Dobrý? Tak a hop dolů. Tady je nabíječka na vrtačku. Tak jdi něco vyvrtat, jdi něco vyvrtat. Já jsem vyučený kuchař, takže já vařit samozřejmě umím. No a dáme to do trouby. Ty jo, já jsem to spál. No tady kecáme a... Ty seš. No jo, no, tak... A koukej na rováčku, vygum. Ne, hele, je to dobrý, koukej. Je úplně dobrá, koukej. Super. On je furt jak malej harant, ne? Furt zajímá jenom simsni, že jo? Nebo taky. Ať nekecej. Já trošku vyvětrám. Kola chutná divně. Neplivnu do toho. Proč bych ti do toho plival? Můžeš říct. Už tě znám. Maminky teda samozřejmě mě častujou, že se jim neozvu, ale já na ně myslím, že jo? Na kluky. A jo? Opravdu jo? Viď? Robí. Tak jaký je párek? Měl jsi párek? Tenhle ten ti spadnul na zem, viď? Nebo tenhle ten? A tak, to nevadí. Pořádně si kousni, pořádně. Ne? Když tady je asi holeček, pojď nahoru. Nebuď poseroutka, vlez to. No takže tohle je za Gašerbrun a tohle je za Nošak. No. Jím podle krevní skupiny. Furt žeru hrstě bobulí. Různých rybích tuků, lněných olejů, Bček, Cček. A je to dobrý, ale musím se opravdu hlídat. Jako, samozřejmě dostal jsem nálepku přímo u svého doktora v Praze, prostě chronický únavový syndrom, tím trpí tolik a tolik lidí, prostě je to běžný, prd, invalidka, ale to jsem nechtěl. Pak i psycholog, psychiatr, tak mě nasadili antidepresiva, já to jak blázen žral půl roku, nic, prostě furt stejný. A vygradovalo to právě před nějakýma 6 lety, kolem 30 mě bylo, kdy jsem ležel půl roku v kuse vlastně, prospal jsem 18 hodin denně, nemohl jsem zvednout ani ruku únavou, jo. Takovýhle obrovský vyčerpání, takže jsem fakt jakoby zkoušel, co to dá všechno, až jsem díky bohu narazil na toho biochemika, na toho Zdendu Čermáka, který mě jako pomohl a jsem mu vděčný do dneška. Tady je kruh, kdybyste někde lezli. Jasný, no, je pravda ta, že když se řekne malá skála, tak si všichni představí Panteon nebo Sušky. A tady o těch skalách, tady kolem Sokolu a Zbyrohu, tady o tom nikdo moc neví a vlastně je to dobře. Tohle je snad první cesta na Zbyrohu. S kruhem od Němců. Nějaká východní cesta na Krále. Za 7. Tak. Dobrý. Krásný, prostě Zbyroch je krásný betonový materiál. Teď se tady zalezu do komína. No jinak se věnuju taky předskokům a toto je tak moje maximum.
Nulka. Nulový přeskok. Jinak samozřejmě profesně jsem teda ten svůdník horský a v těch horách trávím spoustu času. A samozřejmě někdy nejedu domů, trávím tam i volný čas a specializuju se na takovou svoji speciální disciplínu, jako tady kvakeřím, tak tam lezu takový ty klasický severní stěny solo a na čas. Se divím, že ten kruh jako nedali vejš. Že tam... Je to jako dobrá žábovice. Nebo jakoby co nejrychlejc, ne, že bych si úplně měřil každou vteřinu, ale prostě co nejrychlejc, aby mě to moc dlouho netrvalo, abych se tam dlouho neunavil. Různý ty lenšpice, žerva situjho kuluáry, severní stěna, ekvidomidy, mraky a mraky. Prostě jenom takový ty klasický kuluáry, žlaby a nebo trošku mixu do toho. Jo, ale nic super těžkýho. Tak, začínáme túru na Pitzberninu. V pozadí Pontresina, asi hodinu nám to trvalo, tyjo, než jsme se vysrali. Ale už pokračujeme. Tak čau, kluci. Čau, skvěle. Zdar. Já vás vítám na chatě. Hodinu čekáme. Já vím, já jsem z těch Himalají takový pomalejší. A ta moje práce, tak možná na první pohled vypadá romanticky, možná vypadá třeba zase v oči dívek, jakože jsi nějaký alfa samec, nějaký super chlap, ale ono to tak není. Samozřejmě dostat se do toho vzdělání přináší teda nějakou univerzálnost. Není to o tom být v něčem úplně špička nebo ve něčem absolutně vynikat, protože jakmile začneš ve něčem vynikat, tak se tomu věnuješ a samozřejmě na ostatní věci zbývá méně času a tady musíš být hodně univerzální, takže co se týče tady té naší profese, dobrý lyžař, dobrý ski alpinista, dobrý freerider, dobrý lezec na skále, dobrý lezec v ledu a dobrý tak nějak v těch horách, co se týče té tý orientace a takového toho pohybu v horách. Tak, teď nás čeká tady hřebínek, ostrej jak břitva. Jak jsem říkal, před 100 lety považovaný za nelezitelný. Máte obozí, no? Pak jsem taky dělal, že jsem se třeba sebral a třeba jsem si vyběhl na Matterhorn normálkou, že jsem z Zermatu běžel na Matterhorn na zpátky, což mi trvalo celý dohromady 6,5 hodiny. Takže jenom tenisky v báglu, pohorky a mačky, pití, nebo jsem takhle lez třeba severní stěnu Breithornu ve Wallisu. Každá ta túra je pokaždý jiná, protože pokaždý ten klient je jiný, jiná je atmosféra při tom výstupu, jiný jsou podmínky, jiný je počasí a ty emoce v horách, ty vytvářejí lidi. A samozřejmě nejde se mnou dvakrát na Matterhornu ten stejný klient. No. Tak Piz Monterač, Piz Bernina, Bela Vista, Pittsburgh. Já už lyžu od malička vlastně, od nějakých 3-5 let. Začal jsem s tátou v Rokytnici lyžovat a hned mě dal na závodní lyžování. A do nějakého juniorského věku jsem závodně lyžoval, celkem i úspěšně. Pak jsem měl nějaký problémy ze zády, tak jsem s lyžováním skončil a začal jsem jezdit na běžkách.
To mi ale moc dlouho netrvalo, asi 2 roky, než jsem zjistil, že prostě bez toho lyžování dolů to není ono. Takže jsem se dal na skialpy, s Honzou Doubkem jsme si pořídili první skialpy a začali jsme prostě sjíždět kotelní jámy a takovéhle věci u nás v Krkonoších. No a postupně jsem ty skialpy převedl až do hor. No a loni, to byl jako největší můj výkon na skialpech, kdy jsme se sebrali a jeli jsme s klukama na krkonošskou expedici do Afganistánu, kde byl naším plánem vylíst a sjet na lyžích Nošak, což je druhá nejvyšší hora pohoří Hindukuš a nejvyšší hora celého Afganistánu. Tak to se nám nakonec podařilo. Byl z toho tady úspěch v podobě výstupu roku v oblasti skalpinismu tradičního. No a myslím si, že tenhle směr jsem ještě úplně neuzavřel a tomu lyžování se budu věnovat dál, akorát teď to vidím ještě příští rok na nějaký lezení. Tak tamhle Rusáci, nebo Ukrajinci už opouští tábor číslo 1 a jdou do bejzu. A ono tím směrem do základního tábora na ledovec Abruzy. Tady máme náš cíl Gašerbrun. A tamhle sedlo Gašerbrun La, kam bychom dneska měli dojít. A tohle je ráno v C1. Krtek, vole, nejdřív řití napřed. Paráda. Krásný den bez srážek. Nádherný. Co se týče té vlastní linie, tak vlastně první ten začátek, to je prostě klasická ledová stěna, jako když si představíš Severní Liskam nebo Jorasy, třeba Rubáš. Ty první 2 dny jsou jako Rubáš, akorát, že to je 2x delší. Dobrý start. Normálně z Jorasu bys se běh domů a... Tak mi něco řekni, Jáku. Ty vole, já ti mám říkat, tyhle, chystáme se na zweite Etappe, vole. Na Guy 1. No a tam teda teprve začíná, že jo. Další den, severní stěna Lenčpic. 500 metrů severní stěny Lenčpic. Takový zase prostě firnový, ale tam je teda do sněhu, ten sklon není takovej. Další den. Pak zase Jorasy a pak nalezeš do severního Matterhornu. Z těch 7800 nalezeš do severního Matterhornu a už jedeš prostě mixíky, M5 a tak. A to lezeš jakoby další den. Včera jsme toho moc nesnedli. Asi, že jsem... Tak je.
Myslíš? Pane šimpanz, myslíš, že zamlžená čočka, vole? No, jestli jsi neměl ve spacáku, tak jo. Neměl, no. To je takhle... Ona... A pak už nás čekalo úplně to nejtěžší. Ráno jsme nastoupili z těch 7800 metrů překonat tuhle skalní bariéru. Lezli jsme to až do noci, vlastně těch 200 metrů jsme lezli až do noci. Tam jsme se střídali, prostě úplně jsme to protlačili na sílu, protože nebylo to úplně snadné, ten sníh nedržel na té skále, takže jsme se furt museli uchylovat k tomu lezení v té skále a to někdy nebylo úplně jednoduché, protože to bylo horší než ve skaláku a ještě v této vejšce a jištění nic moc, jenom jsme tam tloukli takový nožový skoby, jsem tam frendík malej, ale moc to jištění nešlo. Tak jsme s tím bojovali celý den až do noci. Já bych to přirovnal bych to obtížností třeba k severnímu Matterhornu. Takový nějaký lezení, jo. Ale ta skála je možná ještě rozesranější a jištění tam jde ještě míň. A samozřejmě ta vejška k tomu. Jako k té klasifikaci je těžký se vyjadřovat. Prostě pokaždý, když to někdo poleze, tak tu podmínku bude mít diametrálně jinou a může to být lehčí, ale může to být těžší, že jo. Kukučka s Kurtikou v tom byly dvakrát nebo třikrát a nevylezli to. Takovýhle borci, že jo, který prostě na ně nikdy nemám. A takovýhle borci prostě to nevylezli, jo. Zkoušeli to, byli v té vrcholové stěně, nevylezli to, takže je to jenom o tom to jít, zkusit a pak to hodnotit. No, dolezli jsme do výšky skoro 8000 metrů. Já jsem byl maličko dřív, tak jsem jenom vykopal takovou díru na bivák, jenom jsme postavili stan tím stylem, že jsme do toho dali jenom jeden prut a zalehli jsme. A vlastně druhý den nás čekalo těch 100 výškových metrů na vrchol. Fára dochází na absolutní vrchol. Tak asi po šesti dnech společného lezení se nám podařilo konečně vymoslit a vylíst nevylezenou jeho západní stěnu tady ve Štěrbrunu 1. Jo, já mám vlastně obrovskou kliku, protože na popátý se si vzal horolezce, ale mám lyžaře, takže mám díky tomu. To je to vylez, díky osudu. Hurá! A teď pojedeme na lyžích dolů. Hurá! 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 Třikrát hurá! A teď co nejrychlejší dolů, než se to úplně posere. Tak se zdravíme do, nevím, do Prahy, vole, na pivo. Počasí se začalo kazit, začalo foukat, ale nějak jsme to za tři dny spláceli dolů. Já jsem celkem v těch horách zažil už spousta věcí a někdy jsem si samozřejmě musel zkousnout i víc, jo, protože Mára samozřejmě je skvělý lezec a museli jsme líst rychle. Bylo to nebezpečné, v tom kuloáru dole padaly přes náslaviny, ale nepřišla úplně vyloženě nějaká krizovka, protože vždycky jsme byli nad věcí, vždycky prostě. I když člověk měl v hlavě, že z té vrcholové bariéry, když se zkazí počasí, jak už se nikdy nedostaneme, že tam budeme doteďka prostě na šmoulu v mrazáku, ale to jsme věděli. Ale prostě taková situace nepřišla, pustilo nás to, počasí nás podrželo a samozřejmě hrábli jsme si na dno. To je jasný.
Ale kolikrát jsem tady někde při nějaký solu nebo i s lanem vlastně, v nějaký šestce, jsem byl tak posraný, hlavně v těch začátcích, když jsem začal jíst. Já jsem si říkal, no tak teď se zabiju, teď se zabiju a jestli to přežiju, tak spálím sedák a už nikdy nepolezu. No samozřejmě jsem les dál a dál a do těch Himalájí taky asi ještě vyrazím. No. No. Takže tak. No.